Salám alejkum, vítejte u testu, na který jste se báli i pomyslet. Zapomeňte na ty vaše elektromobily s dojezdem ke značce konec obce, zapomeňte na hybridy i na vodík. Píše se rok 2026 a v té naší vyspělé Evropě se vracíme k naprostým základům. Našel jsem pro vás alternativu, která nepotřebuje ani zásuvku, ani emisní povolenku. Dnes budeme testovat legendu, která brázdí cesty už 5000 let. Tohle je velbloud jednohrbý neboli dromedár. Když se podíváte na ty linie, tak musíte uznat, že tohle je design, který nikdy nezestárne. Žádný plast, žádný karbon, jen poctivá organika. A ten hrb to není jen nějaká ozdoba. Všichni v Evropě si u sojového laté myslí, že tam má vodu, ale to je omyl. To je regulérní externí powerbanka na tuky. Máte tady 40 kg čisté energie, ze které tenhle stroj žije, když už váš drahý elektromobil dávno recyklujete. A podívejte na ty řasy, to je v podstatě aktivní filtr pevných částic. Žádná klimatizace ani prach v kabině nevadí. A ty nohy, to je přírodní pohon všech kol, 4x4, který nikdy nezapadne ani v písku. Na sedání je kapitola sama pro sebe. Tady nemáte bezklíčový vstup, ale systém kneel and pray, neboli poklekněte a modlete se. Musíte počkat, až si tenhle podvozek klekne. Jakmile se to pod vámi začne zvedat, bacha na těžiště. Pokud se špatně držíte, katapultuje vás to do písku dřív, než řeknete pyramida. Interiér je totální minimalismus. Máte tu pravou velbloudí vlnu, žádná levná koženka, žádné recyklované PET lahve. A ten výhled, sedíte ve 2,5 metrech. I lidi v SUV na vás koukají s naprostým respektem. Pojďme k výkonu. Maximálka je v režimu sport nějakých 65 km za hodinu, ale to už je fakt ostrach. Standardně se pohybujete v režimu kochačka, což je ideální tempo na to, abyste oba dojeli co nejdál. A spotřeba, to je sen každého ekologa a nočnímu ráropných šejků. Žere to bodláky a suchou trávu, kterou nikdo jiný nechce. Když natankujete plnou, což znamená asi 130 litrů vody za 10 minut, máte dojezd klidně 14 dní. Zkuste tohle se svou Teslou. Převodovka je plynulá, bezestupňová, akorát si občas hodí vlastní neutrál, když zahlédne pěkný stín nebo fešnou velbloudici v protisměru. Teď to nejdůležitější, co vás zajímá, ekonomika provozu. V roce 2026 je tohle ta nejlepší investice. Zatímco vaše ojeté SUV ztrácí hodnotu vteřinu po vteřině, tenhle kluk na ceně jenom roste. A tady v Egyptě na to mají úplně jiný tabulky než u nás v Ačkách, kde vás odrbou jako Alibaba. Tady je to tvrdá měna. Kdybyste chtěli měnit, tak vězte, že za jednu průměrnou evropskou manželku dostanete tak 5 až 10 takových kousků. Záleží samozřejmě na výbavě, věku a na tom, kolik toho unese. Ten velbloud samozřejmě. Já měl krásnou manželku, tak jsem si mohl vybrat. Vzal jsem si tedy jednoho velblouda, což mi stačí, a jednu docela velkou hrobku. Člověk přece jen musí myslet na budoucnost. Takže je velbloud pro vás, pokud hledáte tichý, charismatický stroj, který vás nesežere na servisu a nepotřebuje dálniční známku, pak je velbloud jasná volba. Má to sice svérázný charakter a občas vás to poplive tak, že vás doma nepozná ani vlastní pes, ale v tom je to kouzlo. Je to poctivý analog v té naší bláznivé digitální době. Mějte se fajn a uvidíme se příště. Má saláma!